Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 1. Určete přírůstek za A objemu kvádru, za B povrchu kvádru, jestliže všechny tři jeho rozměry ABC zvětšíme o hodnotu D. Řešte pro hodnoty A 60 cm, B 40 cm, C 10 cm a D 1 cm. Oba kvádry máme nakresleny zde na obrázku. Objem menšího kvádru si označíme V0 a má rozměry A, B a C. Objem většího kvádru si označíme V1 a jeho strany jsou větší o přírůstek D. Objem kvádru se vypočítá podle vzorce V se rovná A krát B krát C, kde A, B, C jsou délky stran. A potom objem menšího kvádru se vypočítá také A krát B krát C. Objem většího kvádru se vypočítá obdobně. První strana má velikost A plus D, druhá strana velikost B plus D a třetí strana velikost C plus D. Potom objem kvádru V1 se vypočítá A plus D krát B plus D krát C plus D. Přírůstek objemu se vypočítá jako rozdíl objemu V1 a V0. Dosadíme předcházející vztahy a dostaneme A plus D krát B plus D krát C plus D minus A krát B krát C. Upravíme, roznásobíme tuto závorku, nejdříve budeme násobit Ačkem AB plus AD, budeme násobit Bčkem BD plus D na druhou krát závorka C plus D minus ABC. Nyní budeme násobit touto závorkou, takže nejdříve Cčkem ABC plus ACD plus BCD plus CD na druhou. Budeme násobit Dčkem ABD plus AD na druhou plus BD na druhou plus D na třetí minus ABC opíšeme. Upravíme a dostaneme D na třetí, vytkneme D na druhou a dostaneme A plus B plus C, vytkneme D a dostaneme AB plus BC plus AC a ABC minus ABC je nula. Dosadíme do předcházejícího vztahu zadané údaje. D je 1, takže 1 na třetí, plus D na druhou, 1 na druhou, plus A je 60, B 40, C 10, plus D je 1 krát AB, 60 krát 40, plus BC 40 krát 10 plus AC 60 krát 10. Upravíme. 1 na třetí je 1, plus 1 na druhou je 1, 60 plus 40 plus 10 je 110, plus 1 krát 60 krát 40 je 2400, plus 40 krát 10 je 400, plus 60 krát 10 je 600. Dále upravíme a dostaneme 1 plus 1 krát 110 je 110, plus 1 krát
2400 plus 400 plus 600 je 3400. Celkem 3511 cm krychlových. Přírůstek objemu je 3511 cm krychlových. Obdobně stanovíme přírůstek povrchu kvádru. Vzorec pro výpočet povrchu kvádru je S se rovná 2AB plus 2BC plus 2AC. Potom povrch menšího kvádru má také vzorec 2AB plus 2BC plus 2AC. A vzorec pro povrch většího kvádru určíme. První strana má velikost A plus D, druhá strana velikost B plus D a třetí strana velikost C plus D. Dosadíme do tohoto vzorce a dostaneme 2 krát A plus D krát B plus D plus 2 krát B plus D krát C plus D plus 2 krát A plus D krát C plus D. Přírůstek povrchu se rovná rozdílu jednotlivých povrchů, tedy S1 minus S0. Dosadíme předcházející vzorce a dostaneme. S1 je tato část, minus S0 je tato část. Upravíme, roznásobíme nejdříve jednotlivé závorky. Dvakrát násobíme Ačkem AB plus AD, násobíme Dčkem BD plus D na druhou. Obdobně druhé závorky roznásobíme 2krát násobíme Bčkem BC plus BD plus násobíme Dčkem CD plus D na druhou. A poslední dvojici závorek násobíme Ačkem 2AC plus AD, násobíme Cčkem a dostaneme CD plus D na druhou a zbytek opíšeme. Vynásobíme dvojkou 2AB plus 2AD plus 2BD plus 2D na druhou. Také vynásobíme dvojkou 2BC, 2BD plus 2CD plus 2D na druhou. Také vynásobíme dvojkou 2AC plus 2AD plus 2CD plus 2D na druhou minus 2AB minus 2BC, minus 2AC. Dále upravíme a vidíme, že můžeme odečíst 2AB minus 2AB, 2BC minus 2BC, 2AC minus 2AC a zůstane 2AD, 2BD plus 2D na druhou plus 2BD plus 2CD plus 2D na druhou plus 2AD plus 2CD plus 2D na druhou. A dostaneme 2AD plus 2AD je 4AD, 2BD plus 2BD je 4BD, 2D na druhou, 2D na druhou, 2CD plus 2CD je 4CD, plus 2D na druhou, plus 2D na druhou. Vytkneme 4D a dostaneme A plus B plus C a 2D na druhou plus 2D na druhou plus 2D na druhou je 6D na druhou. Dosadíme do předcházejícího vzorce zadané hodnoty. 4 krát D je 1, krát A 60, B 40, C 10, plus 6 krát D je 1 na druhou. Upravíme 4 krát 1, krát 60 plus 40 plus 10 je 110, plus 6 krát 1 na druhou je 1.
Čtyřikrát jedna krát 110 je 440, plus 6x 1 je 6, celkem 446 cm čtverečních. Přírůstek povrchu je 446 cm čtverečních.